Dobrý den. Co je vaše disciplína? Kouzelnictvo a DJing. Aha. A jak vás můžem poprosit, nesahajte si počas vystupení na své mobily. Boha, to je debil, on to fakt spraví. Miro, bače, vino, igen, barvalo. Pašo, chábe, ňovča, igen, rado, dumadel. Ča, olove, peske, jo, vymar, budkamel. Nikaske, nič, jo, vymar, na kamel, te del. Hino, žulo, hino, igen, barvoro. Pašo, pašvare, ňovča, igen, tašo. Žirošno, mulezin, žirošno, chábeň, ča, kamel. Miro, bače, chábe, nestarý, ma, starý, jo, bez jej, kvrdza, tašo, vja. Žirošno, bokalo, mali by ste si viacej hlídať svoje mobily. A hlavne vy, lebo máte tam zaujímavé fotky. Boha, to je debil, on to fakt spravil. Viete, o čom bola táto romská pieseň? Ne. O tom, že každý z nás má svoje problémy a že každý deň s nimi bojujeme. Ale raz sa rozplynú a budeme môcť spokojne spať. A viete ešte, o čom bola táto romská pieseň? O tom, že každý má šancu, každý má právo na to byť šťastný. Děkujeme. Ne, dobré to je, aspoň jsou vyděratelné. Pojďte do finále. Ale ta písnička, co zpíval, to se jmenovalo v překladu Můj bohatý tlustý strejda, ne? To bylo o tom strejdovi, co se přejídá. Čo? Tam se nic, žádný problém nerozplynou, to končí tím, že strejda praskne, pokud jsem tomu dobře rozuměl. Vy větě po romsky? Tak potřebuji rozumět svým voličům. Šaj pes do vakeras. Míšte. Nerozumím. Můžeme se domluvit, dohovorit. Hipsmanová. Já je Milena. Tak držím palce, myslím, že tomu vašemu favoritovi ještě chybí trocha morálka. Tak čau. Můj tlustý strejda? Boha, ty jsi fakt debil. Naozaj? Fáč.